A teď si myslím, že pro počase jsme dostali rychle do vedenia, protože jsme porobili strašně veľa takých chýb. Hrali jsme ne kolektivně, individuálně a to využíval super, dával nám lacné góly. Ten výsledok byl rozdělom od dvou gólů. V první počasku jsme to vysvětlili v šatni, co je třeba zlepšit a zrychlit a myslím, že se ta hra zlepšila.